Po utkání se Zlínem se Sparta vyšvihla na první místo v tabulce, které bude chtít uhájit už v pátek, kdy se představíme na hřišti Mladé Boleslavy. V dresu našeho pátečního soupeře se představí i Jiří Skalák, poprvé proti klubu, ve kterém vyrostl, i proti řadě svých dlouholetých spoluhráčů. Řekl si to správně, dlouholetý spoluhráč, abych asi dodal, že dlouholetý kamarád. Už dneska jsme si volali a trošku jsme se hecovali. Já myslím, že všichni jeho kvality znají, myslím si, že je silný hlavně do ofenzívy. Má výborný zakončení, na to si musíme dávat pozor a určitě i skvěle zahrává standardní situace. Má výborný pohyb po osvětové léně soupeře, umí si jít i proti balónu, umí tu situaci změnit a myslím si, že co se týče sportovní formy, tak ji má teď velmi dobrou a my se chceme na ní připravit. Mladá Boleslav je po třech odehraných kolech osmá s vyrovnanou bilancí jedné výhry, jedné remízy a jedné porážky. Naposledy svěřenci trenéra Jarolíma remizovali v Ostravě. Mladá Boleslav je velmi ofenzivní tým, má tam velkou podporu krajního obránce Bořela a druhého krajního obránce, ať už to bude Kysela, který je zraněný, nebo Bartl, výborný krajní záložníci, jako je Zahustel nebo Jirka Skalák, no a Magera už své kvality prokázal. Nemůže hrát Čermák, který je vlastně kmenovým hráčem Sparty. Otázka, kdo nastoupí místo něj, jestli Milan Baroš, o tom se vůbec bavit nebudem, nebo Klobása, který byl loni nejlepší střelec juniorské ligy, má určitě své kvality, a nebo Chramus, to uvidíme. Je to velmi ofenzivní tým, jsme si to vědomi. Utkání v Mladé Boleslavi v pátek začíná ve 20:30. Vstupenky do sektoru hostí ještě nejsou vyprodány a k dispozici budou od 7 hodin.